ve světě ovládaném opravdu, opravdu špatným chlapem. Brzku korporace Acme zastíní vše, co vzniklo! Vše, co vzniklo! Chopí se nový tým tajných agentů úkolu zachránit lidstvo. Držte se! Warner Brothers Pictures uvádí... Co je, doktore? Návrat těch nejpraštěnějších hrdinů na světě. Žádný klub, holka, kačer a králík nesmaří náš plán na ovládnutí světa. Pak zajímá! Všichni chtějí jen jedno najít... Modrou opici. Modrou opici? Co to vůbec je? Velmi zvláštní diamant. Který má supernormální sílu. My musíme využít pro naše ďábelské cíle. Je to dobrodružství? Jistě si uvědomuješ, že tohle znamená válku. Někde na pomezí reality. Kdože má dynamit? Vítejte v mém světě. A praštěnosti. Mě neodhlas. Jak se vám to líbí, pane, praštím sám se. Hlavně klid, tohle já zvládnu. Looney Tunes, zpět v akci. No, to je vtipný. Už brzy se dočká. Co je tohle za hloupý vtip?